Říká se, že Česká republika vznikla dopadem vesmírného tělesa. Patrně první, kdo si všiml možné spojitosti kruhové stavby Čech a kráterů, byl roku 1610 Galileo Galilei. Zdali je to pravda, není zatím přesně potvrzeno. Jisté ale je, že jeden kráter existuje. Přímo uprostřed Čech v zoologické zahradě v Praze a je věrnou kopií svého australského originálu. Jsme v Darwinově kráteru, v tom českém Darwinově kráteru. Ještě jsou dva, jeden na Tasmánii, podle něj jsme víceméně dělali tenhle jeden na měsíci, ten prozatím vynecháme. No a tady je snaha, aby tu bylo vlhko, stromové kapradiny, co nejvíc potom rostlinstva, které teprve tady bude, jsme na začátku. A mělo by to evokovat ten skutečný Darwinův kráter. Já teď jsem zrovna psal článek o tom, jak jsme do něj s Jardou Šimkem sestupovali a znovu se mi to všechno vybavilo. To je neuvěřitelná divočina. Popadané stromy, keře, chvíli lezete po břiše, chvíli přelézáte přes ně, je tam bahno, údajně jedovatí haditi se nám vyhly, ale spousty pijavek, neustále si je strháváte, že se tak natáhnou jako gumička. A v té divočině Jarda našel i, výkal. Ukázalo se, že to je skutečně výkal ďábla, takže i v tom skutečném Darwinově kráteru žijí tasmánští čerti, ďábli medvědovití. Takže můžeme tady si projít Darwinův kráter v Praze, kde tedy sice chybí ta divočina, hlavně jsou tu ďábli. Máte to bez těch pijavek, bez té námahy, bez toho bahna. Já jsem ďábli poprvé viděl před víc než osmi lety v Healesville v Austrálii. Jako jsou to fascinující zvířata, jako tam hlavně ještě byl ten samec takovej zjizvený, opravdu ďábel, ale rozhodně teda jsem si nemyslel, že jednoho dne budeme mít tady, když ambice vždycky jsme měli velký. Už se těším, až je ukážem. A konečně se dočkáme, mělo to být 28. března, bude to 30. května. Darwinův kráter není v uvozovkách jen Darwinův kráter, ale pořádný kus Tasmánie a Austrálie.